Národnímu domu opraví střechu. Jeskyňáři v Norsku uspěli. A narovnání esíčka pokračuje. Začínají nové zprávy z města na Soutoku. Tentokrát už jsou poslední srpnové. Vítám vás při jejich sledování a navrhuji, pojďme se společně podívat, co je v Bohumíně nového. Kvůli havarijnímu stavu části střechy letos v létě zcela osiřel Národní dům ve Starém Bohumíně. Kulturní památku vykleděli i poslední nájemci z řad vietnamských obchodníků. Vlastníkem objektu je město a to muselo rychle rozhodnout, jak s Národním domem naloží dál. Do opravy střechy se pustí ještě letos. Tiše se vkrádala voda ze střechy do útrop objektu z přelomu 19. a 20. století. Kvůli ní nahněla část trámů a následně se zřítil kus stropu na velkém schodišti. Stalo se letos v květnu. Statik nechal dům uzavřít. Oprava je nezbytná, přiznává starosta Bohumína. Ta havarijní situace urychlila naše rozhodování. My jsme nechali dopracovat projektovou dokumentaci na kompletní opravu střechy a výměnu těch starých krovů. A budeme vypisovat okamžitě výběrové řízení tak, aby stavba mohla být zahájena ještě před zimou, aby v zimě nedošlo k horším škodám. Radnice vyhlásí výběrové řízení do konce srpna. Očekává, že práce na komplexní opravě střechy a poškozeného stropu začnou na doporučení projektanta ještě letos, zřejmě v říjnu. Dokončení úředníci odhadují na jaro příštího roku. Předběžné náklady jsou 8 milionů korun. Stále však půjde jen o dílčí opravu. Celková rekonstrukce je v nedohlednu. Nechali jsme udělat projektovou dokumentaci a z důvodu požadavků památkářů ta cena je velmi vysoká, odhaduje se kolem 80 více milionů korun. Navíc musíme objekt dát do toho původního stavu a v takovém stavu bude jen velmi těžko hledat uplatnění po té, co bude rekonstrukce provedena. Ale budiž, to už je prostě úděl vlastníků památek. Plány na obnovu brzdí do zvuky finanční krize. Tam město ročně připravuje asi o 30 milionů korun, které pro investice chybí. A to by byla zapotřebí i rekonstrukce náměstí a dostavba dalších domů. Papírově je pro tento kus historie Starého Bohumína vše připravené. Projekt včetně stavebního povolení. Plány počítají jak s obnovou restaurace a sálu, tak ubytovací části. Národní dům město koupilo v roce 2007. Prostě toho nelitujeme, protože je jasné, že nikdo jiný než město ten objekt neopraví. Soukromník by jej vyždímal a pak by jej nechal schátrat a spadnout. Ideální by bylo udělat to všechno, protože si nedovedu představit, že postavíme dva krásné domy a nájemníci se budou z okna dívat na chátrající památku. Ale do této velké opravy ve Starém Bohumíně se můžeme pustit, až přejde hospodářská krize a nejlépe s nějakým dotačním titulem. Jistou nadějí by mohly být evropské fondy česko-polské přeshraniční spolupráce. Ty jsou dnes sice téměř prázdné, ale po roce 2013 do nich přitečou další peníze. Existuje šance, že právě u nich by Bohumín mohl o dotaci na opravu Národního domu usilovat. Jeskyňáři z klubu Orkus Bohumín jsou mezinárodně uznávaní. Teď mají na svém kontě další úspěšnou expedici. Před pár dny se vrátili ze severu z oblasti za polárním kruhem. V Norsku strávili bádáním v podzemí 3 týdny, během kterých se jim podařilo odhalit hned 8 jeskyní, kam člověk dosud nikdy nevkročil. Okolí jezera Isvatnet, Norsko 600 km za polárním kruhem, místo vzdálené od Bohumína asi 2800 km. V srpnu se tam vydala pětice speleologů z Orkusu. Jsou jedinými z Česka, kteří v oblasti působí na vědecké bázi. Měli několik cílů. Mimo jiné chtěli navázat na poznatky z expedice ve stejném místě v roce 1988 a nestačili se divit. No je pravdou, že jeskyně, které jsme objevili v Ledovcích v roce 88 a které měly rozměry řádově až ve stovkách metrů, tak dneska, když jsme se tam byli podívat, tak vlastně ty jeskyně měly několik metrů a ten ledovec podle našich odhadů zatím ustoupil až o 50 metrů. No já si myslím, že to je právě tím, že opravdu působí to oteplení naší planety. Každé navštívené místo jeskyňáři vyfotografovali a pomocí GPS souřadnice zaměřili. Stejně se počínali i ve chvíli, kdy se vydali pátrat po zatím utajených skalních útrobách. Zatímco lajkovi se úzká štěrbina jeví jen jako jakási díra do prázdna, speleolog v ní vidí šanci na objevení jeskyně. Mnohdy se s vybavením jen tak protáhne, ale pak slaví úspěch.
My jsme pracovali tam vlastně vzdálených a opravdu jsme našli nových 8 jeskyní. Nejdelší pro naší zatím měření má 250 metrů. Důležité je to, že byla zpracovaná vlastně další oblast v norském území, která do tohoto času nebyla spologicky nějakým způsobem dokumentována. Ten vznik těch jeskyní je vlastně vázán přímo na nespočet horských potoků řek, které právě tekají z ledovců a vytváří v těch mraborech různě dlouhé tunely. No a podstatně pro spologa je to, že vlastně vstupuje do míst, kde předtím nikdo nebyl, objevuje místa neobjevená. V Norsku za polárním kruhem právě teď panuje stejně jako u nás léto, jenže zatímco my vyhledáváme stín, na severu se neobejdete bez teplého oblečení. Venkovní teplota se v místě expedice pohybovala kolem 8 až 10 stupňů, v jeskyních šla skoro k nule. Všechny ty jeskyně jsou protékané vodou přímo ledovců, takže teplota v nich se pohybuje okolo 3-4 stupňů, voda má většinou ještě méně a ten pracovní režim vlastně začíná brzo ráno výstupem do těch vysokopoložených míst, vlastně výzkumem a končí se třeba o půlnoci, protože tam vlastně je celodenní světlo, takže problém se vrátit v jednu hodinu v noci zpátky do tábora, to vlastně nic neznamená. Taková ta satisfakce toho náročného výstupu, té těžké práce v té vodě, chladu a mrazu, je to vlastně, že člověk navštíví nebo objeví místo, kde před ním nikdy nikdo vlastně nebyl. Získané poznatky teď členové Orkusu zpracovávají a vyhodnocují, aby je posléze mohli předat svým zahraničním kolegům z Norské speleologické společnosti. Ještě letos chystají výpravu do jeskyní na ukrajinský Krym, kam jezdí bádat přes 30 let. Do Norska se chtějí vrátit opět příští rok. Dobrá věc lidi spojuje. Dokázal to charitativní projekt občanských sdružení Mariška a Alma Mater. Bohumínští se s ním pustili do výroby plátěných panenek pro takzvanou adopci na podporu dětského fondu UNICEF. Dobrovolníci dali prostor své fantazii a šili doslova od rána do večera. Vytvořili desítky originálních postaviček. Salon Mariška se na 5 dnů změnil v malý textilní podnik. Kam oko dohlédlo, tam byly nitky, bavlenky, kusy látek a jednotné střihy. V ruce jehly a nitě, ti zručnější u šicích strojů. Postavečky velké 30 až 50 cm šily dívky, ženy i muži. Někdo chce třeba udělat tu panenku skutečně sám od toho prvního, že si ji nakreslí, vystříhne, sešije. Většinou přijdou a říkají, neumíme šít, ale rádi pomůžeme, tak přijdou, dostanou už jako sešitou panenku, kterou začnou vycpávat. Někdo si namaluje obličej sám, někdo to chce po někom jiném, protože říká, budu to mít křivé. No, je to taková vzájemná spolupráce, ale jsou třeba takové případy, jako včera přišli, přivezli 4 hotové panenky, tak jsme jim ještě dali rodné listy, oni si je sami vypsali, jo, připravili všechno, takže i takové případy máme. Originální panenky vycházejí z konceptu UNICEFu, dětského fondu Organizace spojených národů. Vznikají zásadně z přírodních materiálů, jako vycpávka se používá vata. Rodí se takto čertíci, indiáni, námořníci, princezny a další postavičky. Nejdříve jsem vycpávala panenku, která už teda byla přečíta, pak jsem ji teda dohotovovala, musím se přiznat, že teda jako oči mi musel nakreslit manžel, protože to já neumím malovat. No, pak jsem mi teda dala nějaké vlasy na hlavu, teď má sukínku a čeká ještě na to, až dostane halenku panenka a bude v podstatě hotová. My mezi námi děvčaty, když se něco rozkřikne, že se něco koná, tak nemáme problém prostě okamžitě do toho po hlavě vlítnout. Takže když Dáša Kniblová přišla s tím, že můžeme ušít panenky pro UNICEF, tak vidíte, že jsme tady v hojném počtu za Alma Mater. Marišce pomohli také mladí nadšenci z klubu Ulétající ryby. Každá panenka je originál a dostává i vlastní rodný list. To proto, aby mohla být posléze vydražena. Jednotná cena každé z nich je 600 korun. Jde o částku, jež pokrývá náklady balíčku očkovacích látek pro jedno africké dítě. Ještě předat peníze a panenka má nový adoptivní domov. Vybrala jsem si čertici, protože mám ráda pohádky. A co třeba takové jméno pro čertici? O tom ještě uvažuju. Mě k tomu napadu přivedla hlavně to, aby jsme pomohli těm dětem v Africe, kteří tam teďkom trpí tou chudobou. A my se máme opravdu dost dobře oproti ním, takže hlavně kvůli tomu. Ta částka 600 korun, pravda, není zrovna malá, tak neodrazovalo vás to? Ne, dokonce jsme se i s dcerama na ní poskládali. Každá dala něco.
Zájemci se budou moci o panenky ucházet při veřejné dražbě, která proběhne v kině na přelomu listopadu a prosince při gala večeru sdružení Alma Mater. Vybrané peníze z Bohumína poputují na konto dětského fondu UNICEF. Jsem ráda, že se to ujalo, dokonce máme první vlaštovku, máme první prodanou panenku pro UNICEF, takže je to takový příjemný pocit, že to nebylo zbytečné, ta práce, kterou jsme dělali. Tvůrčí dílna sice trvala jen 5 dnů, ale panenky pro adopci můžete šít doma až do konce listopadu a pak je věnovat. Jednotný střih i dobré rady, jak na to, najdete na internetových stránkách občanského sdružení Mariška. Zub času mizí z domova seniorů na Slezské ulici ve Starém Bohumíně. Objekt, který patří městu, prochází částečným zateplením a komplexní opravou fasády. Nachází se v ochranném pásmu historického jádra a zateplení proto bylo možné jen v zadní části. Tam práce spějí do finále. V tomto týdnu se lepily poslední izolační obdélníky. Členitá fasáda s ozdobnými prvky je již opravena z boční strany. Dělníci dodělali poslední detaily, aby mohli začít s nátěrem ve žlutém odstínu. A co nevidět, se přesunou na čelní stěnu od hlavní cesty. Dům dostal i nová dřevěná okna a počítá se rovněž s novými vstupními dveřmi. Oprava přijde město skoro na 5 milionů korun. 1 milionem přispěje kraj, který domov důchodců provozuje. Práce skončí v říjnu. Prázdné školní budovy jsou minulostí. Jako první se do nich na konci prázdnin vrátili učitelé. Ve velkém se tak stalo v druhé polovině týdne. Jako vždy se chopili zabydlování v kabinetech, úklidu ve třídách či instalace výzdoby. Musí to stihnout do 31. srpna, protože už 1. září začíná na všech školách v Bohumíně nový školní rok. Ve městě usedne do lavic skoro 200 prvňáčků, což je stejné číslo jako v loni. Mnohem vyšší je ale zájem rodičů o školní družiny, zvláště u malých dětí. Radní proto v předstihu rozhodli o posílení kapacity v Masarykově základní škole a ve škole ve Skřečoni. Povolený limit navýšili dohromady o 50 míst. Obě družiny mají pro více dětí dostatečný prostor. Zvýšená opatrnost je v těchto dnech na místě při průjezdu ulicemi Slezská a Ovocná ve Starém Bohumíně. Silničáři se tam pustili do opravy vozovky. S frézováním začali ve čtvrtek 25. srpna. Nový živečný povrch v celé šíři komunikace pokládají v Ovocné ulici mezi oblastmi Na Koutě a Oderská směrem k bývalému vodojemu. Stejně chtějí postupovat také ve Slezské ulici od nemocnice až k mostu přes dálnici. Práce mají být hotovy do konce srpna. Frézování i pokládání asfaltu to probíhá jen s částečným dopravním omezením. Provoz reguluje značení a silničáři. Úsek je průjezdný. Bohumín žil o víkendu florbalem. Hráči z různých koutů kraje a také z Prahy se sem sjeli za letním turnajem o pohár 1. SC Bohumín 98. Sportovní klání uspořádal místní florbalový klub už po 9. Ve dvou skupinách se utkalo 10 týmů. Florbalisté hráli na dvou hřištích. Mezi jinými i ligoví hráči se představili v týmu FBC Mordor v červených dresech. Nad Petrovicemi vyhráli 11-1. Tady už vidíte pražský FBC Start 98. Ve žlutých barvách vyhrál nad Beskyd Selection po samostatných nájezdech 2-1. Celkově pražský výběr obohacený řadou bohumíňáků prošel úspěšně až do finále a po 3 letech znovu vybojoval pohár. Turnaj patří k největším letním v regionu. Hráči zvládli celkem 27 utkání. Nejprve najeli stavební stroje, pak se chvíli vyčkávalo a nakonec práce utichly úplně. Takový osud potkal přestavbu esíčka v Pudlovských drátovnách. Až v průběhu realizace vyšlo najevo, že projektem navrhované založení nového mostu se v místě nedá použít. Dělníci museli práce přerušit, pokračují od poloviny srpna. Březen letošního roku. Stavba, kdy se z dvojnásobné zatáčky stane klasická, začíná. Do června má být vše hotovo, jenže pak dělníci odkryli zeminu a začaly problémy. Původně byl překážkou jen starý tramvajový mostek z počátku 20. století. Nakonec se ale objevil ještě větší zádrhel a práce se definitivně musely zastavit. Největší problém byl v tom, že vlastně v podloží mostu jsme našli nevhodné nějaké jílovité zeminy, které musely být dotěženy a nahrazeny únosnými vrstvami, takže z toho důvodu došlo k tomu zastavení a vlastně přeprojektování toho založení mostu. Nové kroky vznikla tady, byla vybudována nová lařenová stěna z důvodu toho hlubšího založení mostu a byla provedena štěrková sanace toho podloží mostu.
4 měsíce zabralo přepracování plánů a vydání úředních povolení. Od poloviny srpna práce oficiálně pokračují dál. Vyrostlo už například bednění pro zítku, která poslouží pro nové koryto potoku Bajcůvka. Jeho tok provizorně zabezpečuje umělé potrubí. Budoucí most bude až 10 metrů široký a jeho součástí se stane i v místě dosud chybějící chodník. Právě se děje to, že na tom hlavním objektu na mostě se provedlo se to založení a začínají se dělat křídla a opěry mostu a dále se provádí už samotná silnice, ulice Drátovenská a přeložky inženýrských sítí. V současné době je to vodovod. Rekonstrukce esíčka využily vodovody a kanalizace. V blízkosti křižovatky ulic Jeremenkova a Drátovenská pokračují v druhé fázi rekonstrukce tamních opotřebených rozvodů. Nové potrubí bude mít celkem skoro 200 metrů a jeho profil se zvětší. Uzavírka silnice kvůli oběma stavbám byla nevyhnutelná. Objížďky jsou značené. Dopravní experti přesto doporučují zvolit raději jízdu jinudy. Stavební práce potrvají ještě 2 měsíce. V nějakém tom provizorním zprovoznění, to znamená v jednom jízdním pruhu, by měl být nový most a ulice Drátovenská puštěna do provozu zhruba na začátku listopadu a celé dokončení akce plánujeme někdy do konce listopadu letošního roku. Po spuštění nového mostu bude zdemolován starý most a bude se ještě upravovat koryto Bajcůvky. Změna způsobu založení mostu bude mít dopad na náklady stavby. Z původních 18 milionů vzroste o další 2. Stavbu financuje Moravskoslezský kraj s pomocí evropské dotace. Společenskou kroniku dnes otevíráme na stránce, která patří Aně a Antonínu Balcárkovým z Nového Bohumína. Oba pocházejí z Jižní Moravy a naše město se jim stalo domovem v roce 1968. Společně tady prožívají půvabné lidské souznění. V sobotu 20. srpna oslavili zlatou svatbu, takovou, která se hned tak nevidí. Brali se po roční známosti v Nedakonicích na Slovácku, proto bylo milým překvapením, když do obřadní síně bohumínské radnice dorazili s družičkami v tamních krojích. Manželé Balcárkovi si slavnostně připomněli své kořeny i den jejich sňatku. Ano, si řekli 12. srpna roku 1961. Obřadem zlaté svatby je provázela zastupitelka Bohumína Kamila Smigová. Abyste příští dny a roky prožili ve zdraví, štěstí, klidu a spokojenosti. Aně a Antonínu Balcárkovým se narodili 3 děti, Jiří, Aneta a Antonín. Od roku 1968 se jim stal domovem Bohumín, který jim nabídl pracovní příležitosti. Pan Antonín se uplatnil jako automechanik a později v místním autoservisu. Paní Aničku bohumínští znají z dřívějších let jako servírku v hotelovém domě a nyní ze salonu Mariška, kde pomáhá a cvičí jogu se seniory. Manželům Balcárkovým dělají radost vnuci David a Janis a vnučky Veronika a Anna Maria. Přestože je pár již dlouhá léta v důchodu, stále je aktivní. Pan Antonín se věnuje zahrádce a autu. Paní Anička Joze, která ji vynesla oblibu nejen v Bohumíně, ale i za jeho hranicemi. Jedno indické moudro praví, člověk pátrá po zázracích a neví, jaký zázrak je lidské srdce. To manželů Balcárkových je na správném místě a přejeme, aby tlouklo ještě pěkně dlouho. Informace z radnice, ale i zpětná vazba a podněty či názory od občanů. Taková jsou pravidelná setkání představitelů vedení města s obyvateli v okrajových částech Bohumína. Proběhnou od 13. do 15. září. Ze všeho nejdříve ale starosta a jeho spolupracovníci odpoví na otázky vás, diváků v Novém Bohumíně. Zateplování, opravy fasád, vstupů nebo výtahů, v letošním a příštím roce hromadná výměna oken. V bydlení je zkrátka stále co zlepšovat. Nájemné v okolí i z tohoto důvodu roste, mnohde vyvolává soudní spory. Podle cenové mapy Ministerstva pro místní rozvoj by mohlo v Bohumíně šplhat až k 660 korunám za metr čtvereční. Skutečně se tak v městských bytech stane? Budou všichni na bydlení mít? A co dostanou za to, pokud si sáhnou hlouběji do kapes? Úprava nájemného do roku 2015 je jedním z hlavních témat pořadu Ptejte se, setkání s občany.
Diskutovat přijdou starosta Bohumína Petr Vícha a místostarostové Lumír Macura a Igor Bruzel. Budeme se zajímat také o rušení nočního klidu nebo plánované regenerace sídlištních dvorů, jež obyvatele rozděluje na dva nesměřitelné tábory. Ptejte se také vy na jakékoliv téma v úterý 6. září od 17 hodin. Odpověď uslyšíte v přímém televizním přenosu. Otázky volejte na číslo 553 810 105. Pište e-mailem na adresu tik@mubo.cz a SMSujte na číslo 777 810 305. Dokažte, že váš hlas je slyšet. Reprízy pořadu vysíláme v pátek 9. a mimořádně v úterý 13. září vždy od 17 hodin. Veselí klauni, písničky, tance, soutěže, prostě legrace. Jak jinak vykročit po prázdninách do školy? To vše na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v Novém Bohumíně. Přijďte za veselou show ve čtvrtek 1. září odpoledne od 13 do 16 hodin. Povzbuzujte mladé florbalisty přímo v samotném centru města. V pátek 2. září odpoledne uprostřed pěší zóny na třídě Edvarda Beneše rozehrají další ročník mládežnického turnaje City Cafe Open. Program začíná ve 14 hodin. Herečka Květa Fialová přijede do Záblatí. Je hostem programu Květomluva, jehož součástí bude meditace s Renátou Bytovou. Akci pořádá sdružení Alma Mater v pátek 2. září v Sokolovně v Záblatí. Začátek je v 16 hodin. Fotbal se vrací zpátky na zelené trávníky. V sobotu 3. září mají na programu první zápas podzimní části na domácí půdě hráči B družstva FK Bohumín. Na hřišti ve Vrbici se od 4:30 odpoledne utkají v okresním přeboru s Petřvaldem. Také po zprávách je na co se dívat. Prolistujeme novým číslem oka, řekneme, kdy vyjede pojízdná sběrna nebezpečného odpadu a podíváme se za sportem. Dnes vysíláme střihový pořad z badmintonové exhibice s českou špičkou v tomto sportu, Petrem Koukalem. Rozhodně to stojí za to, proto se dívejte dál. Čas vyhrazený aktuálním informacím vypršel. S dalšími se přihlásíme opět za týden. Na viděnou.